Dneska budu hrát hru Gunfighter The Legend of Jesse James na PlayStation. Podle té legendy usuzuju, že to bude nějaký western. Ale nevím. A taky mám dojem, že mám rozhašený obraz. Ale já to zhaším v průběhu. No, zatím to nevypadá, že bych byl mimo. No, to teda posunu. To vypadá dobře a opravdu to vypadá, že jsem měl pravdu. No jo, je to tak. Takže uvidíme, co to bude. 2D, 3D. Já předpokládám, že asi 3D, oni do toho spali všechno. Cole Younger. Kamarád Jesseho. Nebo co jsem to tam zaslech očima. Zarelda, jo. Jaká Zelda. Salónová holka. Ale video teda nic moc. Jsem se chtěl pokochat nějakým hezkým plynulým barevným videem a ne takovýmhle... Nevím, jak to nazvat. Nekvalitním divadlem. Ramon Royo. No, je to snad naschvál udělaný, aby to takhle cukalo. Už někdy to takhle cuká, i když oni nechtějí, aby to tak vypadalo. Jack Carson. Ex-maršál, který se stal vyvrhelem a nějakým vedoucím bandy. No, už jim došel film. Vytvořit nový safe, jo. Takže vytváří se tam sejfy, takže to budou... Sejfy ne, sejvy. Ale sejfy tam budou určitě taky. A to mě zajímalo. Ale plynulá smyčka. Mě zajímalo, jestli tam budu vykrádat. Nebo jestli budu ten hodný, abych radši vykrádal. Nějaký sejfy, ne sejvy, tentokrát. Příběh, arkádový hraní, ale tak to mi už trošku jako... Připadá, že to bude nějaký možná jednodušší. Když je tam i arkádová verze. Vibrace mě nezajímají, batny, střílení 1, střílení 2, R2, R1, skrčení kolečko, skrčení 2, to je jako skrčení to samý, anebo nějaký jiný druh skrčení. A to vypadá, že asi to bude jenom navíc tlačítek to samý, takže X, kolečko a L2. X, kolečko, L2. Dobrý, to mi stačí. Tohle to nepotřebuji. Jak to, že je tam zase černý pruh po stranách? Já nevím, co oni s tím vyvádějí vždycky. Už to posunout nechci. Zvuky, muzika. Muziku asi vypneme. A nebo dá mi nějak takhle úplně na málo. Takhle. Zpátky. Reverse duck. Asi jako když držím, tak jsem skrčený a když pustím, tak jestli samo se to odskrčí nebo něco takového, tuším. Ukládání. Aha, já jsem uložil to nastavení. Aha, zajímavé. No, takže to je všechno. My máme skóre, ajaj. Skóre, jo. Takže to bude opravdu nějaká arkádovka. Mám myslel, že tady budu mít nějaký složitý, strašně dlouhý příběh.
nějaký další hry. Máme všechny zamklý. Arkádový ne, dáme si příběh teda. A chci teď lepší video. To sice není video, ale je to lepší. Takový ochlastu. Co tady máváš? Tu pistoli? Respektive revolverem. Někdo tě obtěžuje? Já ho sejmu. Koho tam snímá tenhle? Já myslím, že šli jenom po ženský. Unesli. Ne. Takový basťoch. Mexický banditi unesli tvoji holku Jessie. Musíš ji zachránit, než ji stáhnou z kůže. Nebo co? Jdem na to. Akce. No, takže tímhle centruju. Kde vylejzám, a tak to není skrčení, to je vykouknutí. A hele, to mi připomíná tam tu střílečku. Tam se taky takhle. No jo, to je úplně ono, akorát, že je to úplně něco jiného. Tam jsem taky vykukoval. Nemusím nějak nabíjet náhodou. Já. Tady taky lítají ty nepřátelský kluky, to by mě zajímalo. Tak ono to opravdu bude snad asi stejná hra na stejným engineu, akorát že z jiný doby. Těch tady je. Chce? Au, sakra. Tak ještě zase budu půl hodiny zjišťovat, co mě vlastně zabíjí. To budou zase nějaký ty nepřátelský speciální červený střely. Předpokládám, protože tohle byla normální střela, co letěla kolem a nic mi neudělala. Au. Tak nevím. Teď jsem teda nic neviděl. Tam byli nebezpeční červený lidi, tak žádný červený člověk není. Tak teď nevím opravdu, co mě trefilo. Jestli ten vzadu. Na něj jsem koukal, ale nevypadalo, že by něco udělal. Ježíš, tam je rám. Střílím do takového prkínka. Mám poslední život. Poslední kartu. To jsi nečekal. Počkej, můžu tohle zničit? Můžu, hehe. Ježišmarja, mě rušil čas? No, ale tam to bylo lepší, že tam to bylo na myš. Ale to zaměřování tam bylo i bez myši lepší, nebo dobrý. Tady je to takový hrozně prkený. Musím si hold pospíšit. Tam jsou nějaký hodinky, to chci, takový hodiny teda. To vypadalo kapesní hodinky, ty cibuláky. To byly mega cibule teda. Ono se to takhle vyklání úplně divně, že nevím, kam mám mířit poprvý vždycky. Ono to hraje samo a out of time. Dobře, já se nebudu krejt, já tady prostě všechny vykosím.
Žádný slitování s nima. Toho. Ještě mám dva náboje, co se pak stane? Si ještě doteď nevšim, jak se tady nabíjí. Jsem mám dva náboje, nebo to je jen tak jako na efekt. Ne, on to nabije asi automaticky. A teď jsem se celou dobu vůbec nekryl. No. A žiju v pohodě. Asi tohle je ta strategie. No, tady. Hezky. Au. Hezky lustr. Jsem mu chtěl se střelit, ale ten není na nic čas. Už to není dobrý. Asi bych se měl schovat. Jo, já nabiju za zdí. Když jsem schovaný, tak nabijím. Automaticky. No tak jak tohle to mám přežívat? Jestli půjdu zase od tý samý, no, proto. Tamtý minulý hry jsem pochopil, že červený střely mě zabíjejí. Od červených lidí. A podobných. Tady to zatím nechápu. Tak já nevím. Já mám ještě dvě připojení, tak teď já to ještě nechci zkoušet úplně, ale potom až... No to asi můžu zkoušet rovnou, protože musím nějak na to přijít. Co mě tady vlastně zabíjí? Tak na to můžu přijít už rovnou. Tak ukáž. Proč mě to nezabilo? Vysvětli mi to, ty gangstře. Tady stojím, zabij mě. Ne, on mě netrefí. A teď mě trefil. No tak zase nic nevím. Nemám taktiku. Když je sestřelím takhle, tady mě budou zabíjet, když je sestřelím takhle rychle, samozřejmě nezabijou. Počkat, až vystřelej a pak vykouknou. Jestli to nějak poznat, možná podle zvuku. Že bych to... Zase nebudu mít čas, ale čas... Poznal podle zvuku, kdybych si to dal víc nahlas. Tam něco je. A to trefil. Život, no tohle zase ty hodiny. No, hodiny chci trefit. Hezky. Plus 5 sekund, no to moc nepomůže. Sekund mám. Nemůžu přežít. Tak to bylo těsný, nevím kolik mi zbývalo teda.
Ale asi moc ne. Co? Čekej, čekej. Někdo táhne. Vyznamenejte mě onem, nebo já už nemůžu. Takže tady jsou furt. Ale nějaké, to je henchman, to je nějaký... Jak to, že i tady toho bosse mám na čas? Ale netrefil on, nebo trefil? Další tři. Give it up, James. You're gonna swing. Zde i to, budeš vyset. Asi ne, budu spíš mrtvej, bych řekl. Reload. No, dostal. Ten čas je tam nejhorší teda. Filmový drama. Devět sekund mi zbylo. Osm minut jsem to hrál. A nula korun? No proto. Sedm tisíc. To je na moji hlavu vypsané. Jenže já jsem vyplýtval skoro všechny připojení na jeden level, na první. To není asi úplně nejlepší strategie teda. A teď budu muset přestřelit to lano. Trefil jsem to. Já to netrefil. Já myslel, že to má trošku jako toleranci. Game over. Já bych chtěl třeba loot a ne save. Tak zkusíme tu arkádu teda. Salon nebo věšení. Dáme si věšení. Počkej, to bylo navíc stránek, nebo to byl ten příběh jenom takhle krátkej, několik misí jenom. Dobrý. No, proto. Tady co je? To chci, to je nějaký čas. A nemůžu takhle střílet. A to nemůžu vzít? Můžu střílet jenom, když koukám. Nelez. To je dost, že to napadlo taky. No jo, tam je to křoví. Ten čas je nějaký neúprostnej, mi to připadá. Co tohle je za boxéra? To nějak nemíří. No, ještě dva zásahy po mně. Co tu je? Nezabije mě to takhle. Ne, jenom když budu tam čumět a čekat na to, až mi to spadne do ksichtu. Tak ty tam budeš házet. Budeš, a budeš mě zabíjet klidně. Když on tam tak vykukuje, mně přišlo jako, že ho můžu trefit.
Ale nevím, jestli je to pravda, no, tak tohle mi vysvětlete teda. A když jsem se to naučil u tamtý hry, se to naučím i tady, ne? A to přijít. Ještě to zkusím, pak si dám trošku nahlas zvuk a zjistím, jestli to nejde poznat z toho zvuku, nebo nevím teda. Když tam u té hry to taky vlastně nešlo poznat, když jsem byl schovaný. A jak jsem byl furt schovaný a ztratil jsem rytmus, tak už jsem měl smůlu. Tady ten házeč. Jsem půl hodiny držel. On jak mě trefí, tak i když už mám dávno puštěno, tak ne, že by to teda vadilo něčem, tak se neschovávám. Furt tam stojí, ještě se klátí, že dostal zásah. Vypadá, jako by šlo zničit. No jo. A hele, co pak to tady máme? Rotačák. Musím sejmout. Tak, sice se kryl, ale bylo mu to na nic. No tak to jsem myslel, že tam předvede větší parádu teda. Teď si to vemu já. Vem si to. No proto. Počkat, já jsem zabil někoho, koho jsem neměl. Neměl tam míst. Vidím, že tady sedím. Udělá. Extra light, tak se mi to líbí. Ještě něco. Ježíš, Maria blbče, co tam chodíš takhle blbě? Takhle. Trapní mě trefil. Co zase tohle? A nějaký dlouhý nohy mi připadá. To bude zlej. Ano, bude zlej a je taky zlej. Můžu to zkusit znova a tady není připojení, jo. Takže v tom arkádovém režimu se můžu furt připojovat. Asi. Dobře, už víme, co mě čeká. Budeš tady. Jsem mu dal. Cože? To není ono, ale tady dole ten. Nebo jo. Chci teleportovat nebo co? Nestíhám tak přeměřovat rychle. Dole, teď budeš tady. Ježiš, mě se to skrylo. Budeš dole. Tak, máš to. Jo, to je ten skoro oběšenej. Starý zlatý důl. Rychle tam jdi. Tam bych mohl nabagrovat nějaký zlato. No ale teďka mě to dál nepustí, když jsem v té arkádě, mám takový pocit. Nebo pustí. No, to je jenom na skóre. Myslím, že veselé podepsat. Můžím si to.
A tím jsem skončil. No ještě jsem na posledním místě. Mám tady nějaký hry. Carnage, ale to vyzkouším. Arcade Play, no, tak to se mi neodemkne. Pak je ten důl, pak je vlak a pak je město. Co dáme tady, to dáme. Nějaký podhry. Co to znamená? Všechny mám sejmout za ten čas. Jste dobrý. To já nevím, jak někdo to může tímhle stihnout. No, nemusím mířit už. Vidím, že nejde. Tomu vedle. Takový velký kůň, já ho netrefím. No, ale je dobrý, že oni jsou tam všechny. A objevují se tam furt, dokud je netrefím. Oni tam nejdi furt náhodně další. Vím, že tady vyleze a tady něco jezdilo. Prčic. Sekund. Stejně tam bude ještě další várka, se ale nedozvíme. No, konec času. No to nevím, jestli tohle to vystřílím teda. Fail. Zkusím to ještě jednou. Tohle ale určitě na myš nepůjde. Když je to otázka. No, asi těžko. Nebyla žádná volba. Tady budu v prostředku, tady něco bude. Vedle. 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 Všechno vedle. Všechno posnímaný. Ano, krásně jsem nic netrefil. Takhle krásně nic netrefit, to umí málo kdo. Takhle to nepůjde. Navíc musím mít asi naučený ty sekvence, co se tady budou objevovat. Nedojedu ani tohle. Poslední, ale to nebyl určitě poslední. Ještě jednou si to dám. To zaměřování je normální, no, ale hrozný. No, kdyby to bylo na myš, to by byla paráda. Pojďte. To prčic. Tady někde to bylo. Cipni. Tam se tam nedá zajet, tam se nedá. Tak, aspoň vždycky dva, to by bylo úplně ideální, co se mi teď nepovedlo. To je jednoduchý. Tyhle dva nejmenší. Ráda. Nechat se nalákat a mířit někam jinam, to je nejhorší.
Kolik mám času? Já to dal. O, 10 sekund. Ne, 10 sekund, přesnost 74%, high score 1000. 8500. Nechci znova. To je furt dokola tohleto, jo, tyhle ty hry. Pak nějaký střílení flašek, snímání terčů, tohle bylo jiný snímání terčů, a nevím a nevím. No tak, score. No tak to je blbý, no, tak teďka musím hrát story. Naučit se to. Stram trošku na vás teda. Abych se dostal aspoň do toho dolu. Jenže tady je problém s tím, že ten čas je neúprosný. Odmáčknout. You boys wanna swap some lead. Já nevím, jestli mám... Jestli se jich mám bát nebo ne. Jaká je tady taktika? Měl být prostě jenom přesnej. Nevím, jestli mi ten zvuk podmůže, řekl, že ne. No. Tamhle bylo. Byla plechovka. Protože mi to zmizlo. Jsem držel furt. Ten zvuk mi moc nepomáhá teda. Zostane průstřelný okno. No, plechovka, nemám čas trefovat plechovky. Snažím se střílet mezi tím, co... Oni střílej. Nevím, jestli se mi to daří. Já bych chtěl trefit tuhle hlavu, co tady je na zdi. Pak mám čas. No. Nebo jenom někdo mě trefuje možná. Jak vypadá ten, co mě trefuje? Musím to pak ještě prozkoumat. Třeba má nějakou lepší zbraň? Hezky. Bylo dobrý. Ten je červený, ten byl určitě nebezpečný. Tenhle byl červený a nic mi netrefil. I ten v prostředku mě trefí. Tak rychlý, že nestíhám zjišťovat, kdo je nebezpečný. Bude si všichni. Tam ten přece do mě furt střílel a furt se nemohl trefit. Tak nemůžou být všichni stejně nebezpeční. Tak celou dobu mi to takhle hezky jde a najednou ten cíplej. Z těch mě nikdo nezabíjí. Tak já nevím. Další hra bude poznávací. Tenhle ten s tím hadrem přes sebe. Je nebezpečný. Tohle červeného se bojím, ale zbytečně podle mě. No se mám bát těma s těm... Těch s těma hadrama, nebo? Co on nezabil, ne? Hm.
Je to nějaký zvláštní. Odmáčkneme, nejde odmáčknout. Nekecej, stejně tě odprásknu. Tyhle budou všichni zlí. Mrtvej, mrtvej. Není mrtvej. Málem mě trefil, ale on mě netrefil. No tak já nevím. Že by tyhle byly hodný. Hadr přece pře sebe nemají. A to nemůže být tím. Řídil raz, dva. No. Odmáčkneme. Tak jako povedlo se mi to líp než předtím, nebo aspoň rychlejš. Nepřipojil jsem se tolikrát, jenom jednou. Tak se možná do toho dolu dostanu. Vidím to nadějně. Odmáčknout to jde. Dobrý. Tady je to ošimetný, jednou střelím vedle a celý život v tahu. Otočený nějaký důlní vozík nebo co? Sakra, došly mi náboje, zrovna někam utíkal. Budem se vrátit, jo. Nemám náboje. Běžec, ten byl nebezpečný, hlavně protože nešel trefit. Si můžu nechat jednu ránu dát, když tamhle je život. Zase je dobrý, že ta plechovka nejde sebrat, když mám plnou životnost. Jo, a tady bude ten šaškovač. S tou ostřelovačkou. Ježiš, tenhle druhý šaškovač ještě. Už tam je. Tady mě ale někdo zastřelil normálně. To je tamhle na kraji. Co to děláš tak blízko? Radši se obojím. Les. Tak tenhle půlometčík, ten je docela slabý, odmáčkneme to. Tak. Pořád plný životy. Vystrč tu kedlubnu. Ty ani vystrkovat nemusíš, ty se tam kreješ, jakože se nekreješ. To je za nepřátelé tohleto. Teď to tady pokosím, ale bez těch civilistů, doufám, tentokrát. Já myslím, že poletí s rukama na hlavě. Nad hlavou teda. I na hlavě by mohl. Jako tamté minulé. Ženská vůbec neobtěžovala. Ještě jeden civil. Protože tam nebyl tentokrát. Ten s těma rukama. Ten mě nezabíjí. No, ten s těma rukama bude až teď. Jo, ten bude teď. To je on. O, začínám být ostrostřelec. Ježíši Maria. No a tenhle mě zabíjí a je úplně normální s modrou košilí. Odmáčkneme. A, šéfik. Tak pojď. Dostal naklepáno, ale ještě si myslí, že na to má. Au. Tak, to se mi líbí, že jde zabít takhle najednou. A nemusím vždycky jednu kulku počkat, až zaleze, vyleze jinde druhou. Když mu to naklepu, to můžu odmáčknout, tak je hned po něm. Takže já jsem v dole. Už mám 20 tisíc. Třeba nebudu na posledním žebříčku. Množíme. Už to nikdo nikdy nevymaže.
Takže jdeme do dolů. Já chci zlato. Člověk s hadrem. Bude nebezpečný. Mexikánec je to s tím hadrem. Se tam zabarikádovali v dolů. Musím se tam dostat, než se něco hroznýho stane tý holce. To krásně nic netrefil, to bylo tak pěkný. To jenom jenom já. Tam je nějaký hubenej, ten bude zlej. No, radši zabiju. Tak. Je, vodopád. No, chci vidět. Ježíš, oni mi to otočí. Co tu je? No hele, jsem zase já. Jsem sám na sebe machroval a takhle to dopadlo. Jak čas? Jsem čekal, že umřu. Vůbec nechápu, tady jedu na maximální rychlost. No, jsem to věděl, ten s hadrem prostě dává hnedka zranění. Tady je s hadrem. A zase mi to zranění. No počkej, tady je někdo bez hadru. Hubenej není nebezpečný. Tak to si mám jako zapamatovat celý hře, kdo, kde, která postava dává zranění. Jo. No, tak když mám tady 14 sekund a potřebuji rychle zabít, tak nemůžu být zalezlej. Já to nechápu tohle. Asi jsem malej ostrostřelec teda. Kde mám vzít ten čas? Támhle ten hadrář. Nej. Někdo přijde, zabiju. Musím to nabít. Tak, mám 20 sekund. A než tam se tam doplazím, tak mám 15. Minutu mi to dalo. No co se tady rozlížíš, ježišmarja, čas nemám, jedu. To. Vidím, tam je někdo s hadrem, to není dobrý. Co to je? No to je červená cedule, já myslím, že to dynamit. Oni si tady jako v dole vylepili tu ceduli, koho hledají, jo, nebo co. No, tam měli vylepený asi ty dělníci, no, dobře. Extra život. Aby to. Tady ta bedna TNT. Tak přece jenom tam bylo něco k vybouchnutí. Tam myslím, že to byla ta cedule, ono to byla ta bedna. Hadr. Do pršic. Hele, to docela funguje. Ten hadr je nebezpečný skutečně. No tyhle úplně je jedno, že nejsou nebezpeční, protože na mě nemám čas. Nejsou nebezpeční. Ten hnědej možná. Ten tlustej přece není. Tenhle hnědej nalevo. Ten je určitě nebezpečný. Nebo je to po každý úplně někdo jiný, já musím si to prostě zapamatovat, kdo kde je nebezpečný, a nebo je to náhodně. Všechno je možný. Zase nějaký kudlák. Čas. Nějaká bedna, tu bych taky chtěl zkusit rozstřelit vlevo. Hnědej. No, tu už nerozstřelím. A není na tom napsáno TNT, tak to boukat nebude. Hadr. Po hadru.
to šlo. A tenhle normální modrý ještě mě zabije. Tak to opravdu asi musím vědět, kdo kde. Teďka mě někdo trefil, ale já ani nevím kdo, tak si to ani nemůžu zapamatovat. Jsou tady ladr. Jsem sejmu. Ty ostatní byli myslím v pohodě a pak tam vylezli další a ty už byli horší. Tak tentokrát mi vyšly náboje, tak to bylo v pohodě. Hadr! Co tady běháte? To je nějaká olympiáda nebo co? Hadr. Takhle blbě, tam ho netrefil. No, mezi tím je trefil někdo jiný. Už jsem ho sejmul toho hadra další, dávno. Mám pocit, že mám prostě jenom všechny rychle zabít. Žádná taktika tady v tom není asi. I když nějaký ten hadrník opravdu po mně střílí. Ne, konečně spravedlnost. Přejel je vozejk. Hadr. Prčit jsem si sám, sobě jsem nevěřil, že se mám bát hadru. Nechám ho tam bejt. Tam bude jezdit asi do nekonečna, ne? Naštěstí ne. A kde je to zlato? A půjdu do vozejku. Doufám, že ne. To je moje noční můra v těchto hrách vozejky. Ha! Zase se tam půl hodiny rozhlíží, když to je na čas, probová. No, podívá se na hromadu, dobrý, tak stejně jdu dopředu. Stejně bych tam šel. Hadr. Dostal mě. Já si prostě sám nevěřím. Když vím, že hadr mě zabíjí, tak když vyleze, tak proč na něj koukám? Protože jsem si myslel, že ho trefím dřív. Já se na to i odpojím. Teď se sejmu, že ani nevím jak. Dynamit. To chci. Hadr. Další hadr. Teď se mi tam porovnal pěkně. Dva hadři. Do nohy. Tak. No, jestli mě ubrali. Žádný hadr, ale nikomu z nich nevěřím. Tenhle zase něco hází, nějaký dynamity. Tamhle je hadr, nahoře. Tak už není. No, obyčejný hnědák. A tohle je něco jiného. Hej, umbre! Tequila, moje hlava. Psánou cenu na moji hlavu. Chci. Vezeš tady? Vezeš tady? Ne, tam. Já jdu dolů. Pojím. Prčic, takovýhle blbosti dělám. Vedle, všechno vedle. To je. Hey gringo, you dirty son of a bush pig. Here we go. Prasečí synu mi říká. Cože? Bej mrtvej, kdyby mi nedošli náboj. Doufám, už je, aha. Ještě se drží zbraně, bacha na to. Kde je ta ženská? Tady není, gringo.
Tak kde? Má schůzku ve 2 hodiny s vlakem. Asi je přivázaná na koje. Přivázal jsem jí tam, aby si ji stihl zachránit. Au. Kdyby ji oddělal rovnou, nemusí nikam přivazovat. 34 tisíc. Takže jdeme na vlak. No jo, je to tak. No, teď já budu zastavovat vlak, nebo budu ji rozvazovat? Budu zastavovat vlak. Musím to zastavit. Jsem na to zvědavý. Čas. 15 sekund. Tak. A co se děje? Posil. Vždyť jsem jenom hned pustil. Aha, život mám hned znovu novej, takže je to v pohodě. Tak, aby to mělo vypadat. Akorát, že já to stejně nestihnu, takže to nevadí. Na co to zase kouká, dí? No, dveře, no. Dělá, kdyby neviděl dveře. Což mi připomíná, že já jsem neviděl to zlato nikde, co mi slibovali. Ten blbohu mě trefí. Jsi říkal, ten je normální, ten bude hodný. Zase se tady kochám. Vlastně nahoře někdo určitě bude. Ženská. Nevidí, že se tady bojuje. Chci tady to, to chci tak, vypadni za tohle, extra připojení, hezky. Ježiš, kde se tady narodili. Pěkný, to se nepodařilo, takový kamna na koberci rovnou. Jdu zase do zimy ven. Tady hodinu polezu. Co oni tady dělají? Se jezdí takhle zadarmo tady bez Zdenky na střeše nebo co? Proč jste tady připraveni? Někdo z nich bude zlej. Tak, tady už mašina. Nevím, to vypadá nějak divně. Vykoukni. To nejseš ty. Ty seš to. Ale nevím, jestli ten zlej nebyl nahoře. No, on to má i v okno. Proč tam lezu? Já potřebuji zastavit mašinu, nestej líst dovnitř. Hele, safe? Tak to mě taky zajímá. Ženskou necháme bejt, vybereme safe. No hele, ta jedna dezničí, mě přišla nějaká podezřela. Že jsem neměl čas mířit tady po věcech. No a safe tam nechám. Co to je tady za tu kulatou věc divnou, to bych chtěl rozbít. A jdu pryč, já jsem je tam šel jenom odprásknout. Tak buď jdu pro safe, anebo... Nebo pro ženskou.
Kde tam celou dobu čekají zastrčení. Pár, já dva životy mi vzal. Až ostatní umřou, tak teprve oni vylezou. Přežiju. Musím dávat moc velký pozor a to znamená, že mi dojde čas. A potřebuji život. Hele, ten. Tamhle je čas, tamhle je život. Jenže, jak si asi mi nedají šanci si to vzít. Možná. Jo, život. Tak, oboje jsem si vzal. Vylez, sakra. Ještě ani nevylez, až byl po něm. Dobrý, 3 minuty a půl, jo, to je nějaký podezřelý, nějak moc. Ta krvavá bedna napravo. Kolik to má vagónů, kruci? Mám 2 životy, to je málo, abych počal víc. Mám by tam byl smrťák, tak už je jedno po mně. No, netrefím. Pěkně jsem je pokosil, to zase jo. Tady máme dřevo. Dřevo máme, život nemáme, já se budu muset připojit, to je jasné. Hele, něco se děje. Někdo na mě jde. A teď jsem všechny vykuchal. Tak k tomu cet může někdo přijít. Co je to tam to zelený? Mě zajímá. Hele, to je, už jsem na mašině. Aha, to boss. Menší bossisko. Nějaký pidlovoký bosisko. Ještě další 2. To jsou takový ty měkký bosové, jako v tom, když jsem vycházel z toho baru. Topič, zastav. No, přesně tak. Zatáhni za brzdu. To bylo těsné. Oh, Jesse, I thought I was surely gonna die. Myslela jsem, že umřu. No, smyslela dobře. No, jestli zase tak blbá. Ty mě opouštíš už. Jdu za Carsonem, Carson šel do města. Slyšela jsem, že tam jde armáda. Že tam budou všichni oficírové. Měl by si pospíšit. Vrátíš se potom. Uvidím. Tak. 57 tisíc, to už jde. Takový pocit, že tohle bude moje konečná. To je to město. Oni se zase někde zabarikádovali. Zakempili. A mu dostat, než uteče. Mám plnou životnost, takže mě můžete klidně trefit. Ale neříkám, že musíte. Proč ten tady hned na začátek mi dají tady ten život? Můžu vzít ještě teď, aha, teď už to asi chápu. Ne, nechápu. Když mám plnou život ze začátku, to je zbytečný. Ježiš, to se tam do ten boxič. Odlít. A zase já.
že já nemám čas. Tohle jsem měl odbouchnout. 5 sekund, jo, proč mi to nedělo 15? Proč mě zabíjí? No, mě zabíjí tamhle ten. Já nevím, kdo mě zabíjí. Někdo prostě, už mám 0. Jedna rána je po mně. Tak, to mi vyšly náboje, tak tak. Ne, to nebylo líp. Ten se vůbec netrefil. Žiju, co to tady je? Tam něco je. Tam bylo něco červeného, červený věci mám rád. Otoč se tam, já to chci odprásknout. Já vím, že se tam ještě otočím. No, je to přesně to, co jsem myslel. Chcípli všichni. Uf. Vypadá přesně na přestřelku typu, kde mě chtějí zranit a zabít vlastně. Mám pořád poslední život, to není dobrý. Ten modrý se mi nelíbí. Dobrý, no, ženská do toho vleze, ježišmarja. Tady na pokraji smrti ještě mi sebere čas. Nějaká oběšenecká mumie. Proč na to civím? Jdu, hele, čas. 10 sekund. Ženská mi vzala 15, pokud vím. Ne, nechte mě. Tak cípni. Ty měl vystrčenou hlavu. Když měl myš, tak už tu hlavu nemá. Tady nějak si dovoluju moc. Modrej. Tuhej. Nějaký velký hitbox teda. No je po mně, no. Já vím, že jsem vyčuhoval moc. Jsem si na to už zvyk. Poslední připojení, no. Konečná. No to vím. Modrej. Či jsem se jmenil modrýho. Tady je modrej. Teď mě zabíjí hnědej. A už má zase 0. A zase jsem tam já. No. A ty už si machroval několikrát. Klidí zbytečně. Au. Ne, já jsem chtěl zabít toho vlevo nejdřív. Game over, no. Nový high score. Co je? Jo, tamhle jsem, 57, v prostředku. Dívám se na subgamy, ale nějaký sají jsou, to ještě vyzkouším. Arcade play. To už byl poslední level, ale ne. Sakra. Čekat. Town. Jo, no, dobrý, jo. No a tady máme něco s flaškama, budeme střílet flašky. Nějaká střelnice. Jak to? Proč minus?
Kde by tolik flašek vzali? Aha. Takže tuhle černou slepkou nemám trefovat. Hm. Tak by bylo minus 10 sekund, ale to bych stejně nestihl. Zkusím to ještě jednou. To je jednočinný revolver. Ten se musí natahovat. Ten, co tam je v tom loadingu. Pak ještě existují dvoučinný. Když se natahovat nemusí. Tam jak se mačká koutek, tak se to automaticky natahuje. Prčic. Kolik mám času? No, kdybych to věděl, tak to nic neovlivní, takže to nepotřebujeme vědět. Hezky, já to dal 2 sekundy. Ani jsem netrefil ten frťan dole, který by mi přidal čas. Dobře, odmáčkneme 6800. Nechci znova. Dáme si třetí hru. Tak tohle bylo docela jednoduchý, akorát ten čas byl neúprostnej. Sestřel všechno. No. A mám limitovaný střelivo, sakra. To je horší. Tak co tady je? Nějaký kachny tady budou. Aha. Tak to nebude dobrý. Limitovaný střelivo a limitovaný čas. Co to je? To všechno jezdí vzadu někde. Ani to nedojede na konec. No, tak teďka pojedou znovu, až tohle sestřelím. Asi jiný, jo. Jako jsme viděli na začátku. Tak teď jsem se překonal. No, teď ne. Sekund. Není šance. Tady, nad tím. Tohle, aha, to trefil. Už mi dochází časomíra. Tak jako s tímhle tím ovládáním, nevím teda. To ani znova zkoušet nebudu, protože to je marný. Zkusíme tuhle tu poslední. Co to za sakra je? A tohle vypadá líp než tamto. Tady to nic neblokuje, žádný hory. Minus 5, jo. Co to zase bylo? Zabijím všechno. Tak tohle nezabijím radši, ale jak moc velký to mi mnoho ubralo. Dostavník. Sakra. Je to nějaký rychlý? To ne. Tohle není poslední, jakože ne. Tak jsem háj. Poslední jsem chtěl, aby to bylo. Ještě další. A jestli tohle bylo poslední, tak by to šlo. Tohle bylo docela jednoduchý. Stačilo jezdit jenom nahoru, dolů. Akorát, že se to zrychlovalo, nic to tam neblokovalo. No ale já jsem teda, jestli tohle to ten town byl poslední, tak já jsem skončil v posledním levelu, jo. To je jaký divný, to by byla krátká hra, ne? Se tady potom objeví určitě další stránka, nebo něco takového. Že bych to zkusil ještě jednou. To asi zkusím ještě jednou, ale vůbec nevidím jako šanci, že bych to zahrál líp. To zkusím, ale moc si teda nevěřím.
Mačkáme všechno, co jde. No, tady tu hlavu bych chtěl odprásknout, ale na to taky není čas. No, určitě na začátku nikdo zabít nebude, takže já si tady zkusím třeba i do tohohle, tady do toho a nic nejde samozřejmě. A okno? Okno aspoň jde zničit. Tak teď jsem tady, a tady nějaká bedna. Jsem tady ztratil hromadu času, takže už nedám. Ale uvidíme. To bylo dobrý. Tady to střílení skrz to okno, to je hrůza. Tamhle jsem chtěl tu plechovku kruci, no. Ještě můžu, dobrý. Já mám plno, aha. No, tak to mi s časem nepomůže. Hadráci. Musíme mířit moc vysoko. Plechovka tu zase. Teď už jí chci. Tak tenhle ten blbón, který mě tady nemůže trefit, mě před chvílí takhle trefil. No, tak prostě střílí si každý jak chce. Nebo některý je prostě nebezpečný a občas střílí nebezpečně a občas ne. By to nebylo zase tak těžký. Asi. Teď mám 40 sekund, to asi stejně nedám, jo, když jsem tam na začátku tolik plejtval. A drog. Já se vůbec nekreju. Hraju to jak lama. Jsem toho trefil hodně. 50 sekund. Že by. Že by to šlo. Jsem risknul, jestli mě trefí nebo ne. Klidně. Klidně si tam koukám. Proč jít blbec? Já tady mám málo času, on mi vleze do rány, tyhle mě zabijí. Nevím. Nevím, ten, co je nahoře teda. No, tak teď už to vůbec nestihnu. 12 sekund. Čas mi přibyl. Na poslední sekundu. Já potřebuji ten čas. Tady 5 sekund trefu a pak mi to dá 5 sekund. Hadrník. Připojení. Ten plagát mi dává připojení. To jsem nevěděl. Myslel, že mi to dalo předtím něco jiného. Jsem ho zabil, když tam vůbec nebyl. On tam měl svůj kolizi vystrčenou. Neviditelnou. A mě to nevadí, jako když je to takhle nespravedlivý pro ně, tak je to dobrý. Takže všechny plagáty musím sestřelovat. Co? No, už myslel, že to zaseklo. Odmáčkneme. No, tady jsou celkem hodní. Tak, ještě druhý. Druhá dávka. Give it up, James. Odmáčknout. Ty pár kantes, měl být hodnej. No. S tím mi doplňte. Vše konec. Dobrý. Jdeme dál. Teď bude co? No, teď bude ten... to věšeníčko. Bacha. Tak. Já jsem to zvládl.
s tím časem, nevím, jak jsem to zvládl, ale zvládl jsem to. Názor. Utek. Parchanti. Plechovku, okamžitě chci tu plechovku. Ten budík by se taky hodil. Akorát, že mi vůbec nepomohla, když mi tenhle ten blbec se vzal další. Vykoukni. Jsem kvůli tobě zastřelil někoho úplně jinýho. Zeč. To byla taky někdo zlej. Tenhle je zlej. A ten, co mi míří brokovnicí do hlavy, ten zlej není, ale tam ten vzadu, jo. Odmáčkneme. Myslím, že trčí sám po sobě nejdřív. Asi jo. Tak. Tenhle je vzadu, ten bude určitě taky nebezpečný, ale nejdřív se můj život. Tak, to by bylo. Teďka to tady pokosím, doufám, že přežijou všichni civilové. S těma rukama bude až potom. Ne, ženská jedna, když už utíkám, tak ruce nahoru. To tě neučili. Pojďte další na porážku. Tak, teďka půjde. Nic. Dobrý. Motej se tady. Pohodě. Dejte mi sem toho šéfika, nezajmou. Doprčitře ten zlej. Tentokrát mě netrefil. Přeskočíme. Já jsem si nevěřil, že bude opravdu tady. Ty bude jinde, nebo úplně jinde. Ty bude dole. Kruci, no. Tam asi ještě nebude, no. Teď tady bude. Tohle se mi líbí. Odmáčknu. Tohle. Tady. Sakra. Se mi nevydařilo. Mě ani netrefuje. Brzej. Au. No, nemusel to napravovat. No, tentokrát mi dal trošku práce. Odmáčkneme. Ale žiju. Hlavně jsem to přežil, jsem na konci. Ještě jsem neumřel a nepřipojil se. Mám takovej pocit. Jestli je to založený na pravdě, to nevím, ale myslím, že jo. Takže odmáčkneme a tenhle ten důl. No, tady vím, že tenhle mě zabije. A že tam byl vylepený ten plakát. Ježíš, tady to bylo na ten čas hrozně. No, když jsem to udělal jedno, to měl podrý jaký. Možná. Já nemám náboje, pak tady mám něco dělat. 20 sekund, no. Nebudu asi já. Udělal jsem se sebou krátký proces. No. To se mi moc nevyvedlo. Dvě kulky jsem schytal. Pro boha, dí. Zase se tady rozhlíží. Teď bude to připojení někde. Hadr! Tam je ten... ta bedna.
Jo, to zase není ta bedna, ta je pod tím. Ale. No, sakra, asi toho nepoužiju. Máme tu plechovku. Já jsem ji trefil zázračným zázrakem. Musím tohle, toto vyčistí, protože ta kůdla mě tam štvala. Co házel ty kůdly? Co to tady děje? Mně došel čas, ježišmarja, když se mi všechno daří, jak mi dojde čas. 7 připojení, takže poprvé se připojuju z takové dálky. Bude tady znovu vylepený ten plakát, že bych si zase připojil. Bych si zase přidal připojeníčko další. Asi nebude, bych řekl. Bohužel není. To je škoda. Hadr. Takhle jsem to měl udělat hned a byl by klid. Ježiš, ještě kudla mě trefí. Jsem ale napravil. Dynamit! Zkoumaný za bednou pomňází dynamity. Já jsem trefil hadráka na takovou dálku, ani jsem mu nechtěl trefit. Kudu. Ne, hnědej, ten se mi nelíbí, mi se nelíbí žádnej. Čas, minuta. Tady máme vlevo čas. Tohle se něco hází, nějaký kudly. Čas, neškodním. Tak. Dobrý. Co teď? Další hromada odsáď. Ale skytal to ten přesně, který to měl skytat. Jsem zaváhal, že jsem ho netrefil v běhu. Tenhle je hadr. Dostal to do nohou. Tady je připojení. Dvě připojení dole. Zajímavý. Tohle je hadr, schovaný pěkně. Ale moc mu to nepomohlo. Poznám ji na dálku. Nahoře životnost nepotřebuju. Zatím. To je nejlepší tohleto. Když ta hra mi taky občas pomůže. Jsem sejmul, minule se mi to nepodařilo nikdy. Ani jednou. Už se mi to asi nepodaří. Ne? Třetí taky ne, ještě mě trefí. Ale já jsem si to kompenzoval. Zase je to sejme. Takový zvuky. Neprohlížej si to, jdeme na věc. Čumím tam jak lama. Vlastní blbost. Třeba ten čas. Mi opravdu pomohlo. Asi jsem si měl na čas vykašlat. Říct si ho až teď. Hadr tady něco vyzkouší. Naštěstí to nevyzkoušel. Dva hadry dokonce. No a trefí mě Basťoch.
Když s hadrem neměl vůbec nic společného. No, tak tady to asi nedám. Máme sice životnost, ale... No, vykouknu a letí mi do ksichtu hned něco. Abych normálně počkal díl, ale když je tam tak krátký čas, tak nemůžu zase půl hodiny čekat, než přeletí všechny střely, které mě možná ani netrefí. Netrefím se. Tak, teďka všechny doby v běhu. Skoro. Zase hadrník. Mě netrefoval ten zádu. Tady mi něco vlítlo do ksichtu. Mě to vlítlo taky do ksichtu, ale nic mi to neudělalo. Já vím, že je tam nahoře a potřebuji zabít tady toho blba. No, tak asi ne, no. No. Tak to jsem ztratil milion času a všechno. Ještě dva životy nebo tři a tenhle ještě chce tady bojovat. Až nemám čas. Dá mi nějaký čas nebo nedá, jestli ne, tak jsem háj. Nemám život, ten jsem chtěl, ale k tomu jsem se vůbec nedostal. Dalo mi to nějaký čas, tak je to dobrý. A teď jsem to vyplejtval. První cutscéna. Ještě něco tam vymýšlí. Už nevymýšlí, aha, už domyslel. Dobrý. Odmáčkneme. No, tak tady to bylo horší. Asi dvě připojení se mi plýtvalo, ale jedno jsem sebral. Takže teď bude vlak. Ten byl celkem v pohodě, mi přišlo. A potom bude to, kde jsem skončil. Takže jestli tohle zvládnu bez připojení, tak bych to možno mohl dát. Přeskočíme. Jdeme na to. Na začátku nebude někdo úplně tak zlej, ne? Tak. Prošli dveřma. Kde je? Tamhle. Zabijte ho. Tak. Životnost nepotřebuju momentálně. Doufám, že to tak vydrží až do konce. Což určitě nevydrží. Tady někdo zabil. Zabil. Někdo všude, no. No, nesejmu. To možné. Někdo je hned nový. No, tenhle myslím, že mě zabil taky úplně stejně. Nebyl tam sud z TNT pod tím, jak jsem to rozbil. Nic takového jsem tam zahlíd. Nebylo to sice červeně, tak to asi nebylo nic. No, ale zase životnost. A tamhle je připojení. Ha, mám připojení. Zase tam leze. Ježišmarja, kdo zás? Co ty paka tam vylejzaj? Proč nejsou prostě schovaný? No teďka chcípnu. Připojení mám naprd. Tak tak, ale furt jsem v mínusu s tím časem. No, konečně lezu někam na střechu, tam snad žádný ženský nebudou. Tady jsou ty černí pasažéři.
Já tušil, že ten modrý bude zlej. Takže jsem se ho snažil sejmout, no, ale nezadařilo se. Na nějakou plechovku by to chtělo být. Tenhle mě minule trefil. Ne, tady ne. Byl u těch dřev. No, to je taky. Nejde nahoře. Máte to za sebou. Teď tady nesmyslně budu vracet. Že by mi dali plechovku, to ne. Tady možná dole něco bude. Tady je připojení. Napravo jsem viděl připojení, tamhle vidím bednu. Tady je nějaký házeč. Rozbiju, ale ono tam pod tím nic nebylo. Teďka už ho jenom sejmu. Jak to? No co to má být? No to je dost. Tak mým blbcovi tady vyplejtvám polovinu času. No a teďka tady vyplejtvám celý to připojení kvůli němu. Ježíš Maria, já nemám čas a ještě tam leze další ženská. Tady vyzabijím všechny civilisty. Aspoň během tohle chození by to nemělo ubírat ten čas. To já neovlivním, jak on rychle tady půjde. No a tady budou zase lidi. Samozřejmě. No, vlastně všichni mě zapté. No radši mě to ukončili. 8 připojení. Tady sedí kuchař, nebo co to je. Ale ten nejde zabít. Nic jsem pouštěl. No, tak všichni tady udělají. No, tak předtím mi to připadalo docela lehký a teďka je to nějaký horší člověče. No, a teprve první kamna. Bouchli oni, ani je to nesejmulo. Odmáčknout. Dobrý. To bylo lepší. Jasně, vykoukne tam a hned mě dvakrát zabije úplně do smrti. Skvělý, ten samý člověk dvakrát vystřelí, dvakrát mu zabije. Tak už to nevypadá dobře, tamhle ještě životnost. To jsem neviděl, nebo... Tam teďka bude, no, on je tak blízko, tak ta... pixla, že jsem ji ani neviděl. No, náboje. Náboje to zachránilo, kdybych si aspoň jednu doplnil. To je zase tenhle blb. To by nám vystřelil jenom jednou. Když se potřeba ještě otočit zpátky a vzít tu pixu. Ale trochu rychlejš. Ne, už jde dál. Pouštěl jsem. Co tam je světlý, on není to připojení za nima. Asi ne. To smrt. Všechny jsem pokosil a jsem na pokraji smrti, no. To mi moc nevyšlo a tady mě dodělá ten, jako mě dodělal minule. Mě teda mě dodělal, jenom mě trefil. Nevím, který z nich to byl. Žiju. Ale moc, no. Máčkneme. Jednu tu. Ještě tady budu muset střílet.
Asi jo, jo, tady jsou ty polobosové. Jeden mrtvej. Druhej ještě žije. Už ne. Ještě tyhle dva. Zmáčkneme. To mají zorientovat, když se vykouknu. A je to. Máčknu. A je to. Odmáčknu to. Dobrý. No dalo mi to teda zabrat, jsem se snad třikrát připojil, to bylo hrozný. Minule to bylo v pohodě. No a teďka tam ten poslední level, co je v seznamu. A mě zajímalo, co by bylo dál. Máčkneme. Máme na to. Nějakou ceduli, kde bych si přidal připojení, to by se mi hodilo. Tak, teď se mi ta plechovka hodila. Proto jsem se nekryl, já jsem ještě věděl, že je tam šance to opravit. Tak jsem si nemusel dát takový pozor. No, tady jsem zase já. Tohle je dynamit. Tak. Děláme. 5 sekund jsem si přidal. Zatím celkem jako v pohodě. Docela. Proběhne kůň. Ale připojení. Se mi to líbí. Mě poslechli. Ne, jo, nemůžu trefit. Co to? Jo, to je ten. To je zase ten, ale z druhé strany. Musím dát bacha. Byl někdo zlej nahoře, myslím. Tak. Tu byl zlej, kdo chtěl. Všichni jsou mrtví. Já jsem tam čuměl jako lama. Tak všichni to zametlo. Potřebný parchant. Musím se krejt, nesmím nikomu věřit, ten nebude zlej. Tak. Zase tohle. Prčic. Bylo zbytečný. Ženská. A ještě jde ke mně. Naštěstí se mi tentokrát netrefil, takže mě nerozptýlila. Tady budu očumovat mrtvolu. Takže tady jsem ještě byl. Dva životy jenom. Máme čas. A nechci umřít. Tady vím, že jsem ho nemohl trefit do ty gebzny. Prkna jsem se trefil. Žiju. Mrtvý. Připojeníčko by se hodilo. Tamhle je černý, ten bude zlej. Já se bojím. Bojím se vykouknout. Nebo obstřílel dokola. Pohodě. Jo, tady jsem já. Nestřílel do sebe. Takže teďka si se oddělám. Tak, oddělal jsem se. No, je to jednoduchý. Ale budeme čistit. Ženský, zalezte a nevlejzejte. Je to jasný, rozumíme si.
pokoseno. No je plechovka. To líbí. Dobrý. Zvýšil jsem si životnost trošku, co se to tady děje z obou stran. Oni jsou někde úplně vedle mě. Ne, ty budou zlí. A já znám, tam se neschováš. Tam taky ne. Nemohl by být už konec. Dal jsem to nějaký? Jakože to chce být tak dlouhý, aby mě to zabilo. Nevím, kolik mám času. Uf. Jo, do toho kraje všechny trefím, ještě zaběhu a oni mě taky. Se ženská. Modrý, nemám rád, ty jsou zlí. Tamhle černý, ten ještě zlejší. Nikdo se nemůžeme trefit. Ženská nahoře. Kolik mám času. Prčit, museli jste mě trefit, že jo, na poslední chvíli. Mě tady dodělají ještě. To je mi naprosto jasný. Ten nahoře bude nebezpečný. Připojení. Paráda. Ale umřít stejně nemusím ještě, ne? Huj, ale mý natáh. Je to fakt nějaký dlouhý level tohle. Ježiš, kolik tam vylezlo. A tohle bude boss. No, starý známý ksicht. Mě hned zabil. 8 připojení, tak to přece musím dát, i kdybych nechtěl, ne? Tam byla životnost vedle ní, u jeho nohy, jsem si nevšiml. Už je on. No, samozřejmě je odkopený samýma sluhama, sám by to nezvládl. Jste tady neměli náhodou. Tak jdu na druhou stranu určitě. Ještě toho dole, tady byl. Kde je ten šéf? Bojuji jako chlap, sakra. Procházím místa, kde se můžu skrýt. To říkáš ty, jo? To je lama. Au. Tak, jsem na svým. Vám, že mi nedojde čas. Já nevím to půl. Nevím, asi mi dojde, já budu to dělat celý znova. A nebo mě zabijou. No, tady už nejde zabít takhle jednoduše. Že to do něj nasypu.
používat radši tam tu taktiku. Nenec se skrývat, protože jak to zkouším nějak jinak, tak mám najednou jedna života. Tak mám tady s tím někam zamířit. Asi konečná, ne, tohleto. Konečná fáze. Mozky. Něco se děje. Naštěž je. Ještě má šanci mě zabít pořád. Poslední rána do mě stačí. Pokud nikdo z vás nedokáže vyřídit tohohle chlapa, musím to udělat sám. Když máme jít na souboj, jo. Tě podělám takhle a hotovo, nebo když si tady klást nějaký podmínky, prosím tě. Tady vymýšlí, vidí, že na to nemá. Ale on tam bude ještě něco? Jsem na to zvědavý teda. Se trošku bojím. 55 tisíc, no. To asi nebude konec. Tam bude ještě 50 levelů. Nejdřív na mě pošle hordu parchantů. Potom si tady hraje na nějaký čestný souboj. Se zastřelit nějak tady s tím ovládáním. Showdown. V duelu s Karsnem oba tasej, jak milé hodiny ukážou celou hodinu. Uvidíme, jak rychleji opravdu si. No, to je dobrý teda. No zaměřovat jsem měl někdy úplně v háji. Sedmkrát to ještě můžu zkusit. Přeskočíme. Takže já to zarovnám do středu a vystřelím, jestli to funguje, to ovládání. Ne, on se ten zaměřovač se objeví někde náhodně a já ho tam teď musím dostat do prostřed a trefit. To je dobrý. To chci teda vidět, jak to mám udělat. Proto ho teď nevidím, někde se objeví. Myslel jsem, že jsem vystřelil, no, asi ne. Ještě pětkrát. Jo, parchantéden. A má to. Co děláš? Zalez, lehni. Jde to. Já jsem to na jeden zátah, no, musel jsem se připojovat. To teda nevím, jak jde dál jinak. Kdyby to mělo myš, což PlayStation nemá. Jo, to bylo na světelnou pistoli, takže bych tu myš si mohl použít. Tak by to stejně nešlo, protože doteď jsem nepochopil, kdy je tam nějaký ten nepřítel, který mě trefí
Nebo on tam klidně je, netrefuje mě a pak mě jednou trefí. Ještě jednou se vrátím k té minulé hře, kde to bylo vlastně to samé, akorát že z jiné doby. A tam to bylo, že vždycky vyběh nějaký barevně odlišený nepřítel a ten střílel ty nebezpečné střely. Takže jsem se mohl bát. Věděl jsem, kdo po mně půjde. A taky střílel v určitých intervalech, takže když jsem viděl, že vystřel, tak mám chvíli čas. A když jsem to prováhal, tak jsem radši byl schovaný, počkal, až znova vystřelí a pak jsem vykouk. Ale to tady vůbec dělat nešlo. Takže podle mě některý vůbec nestříleli na mě. A některý občas jo, a některý možná vždycky. Takže asi se to dá vyhmátnout leda tak, že si to zahraju asi tak milionkrát a z toho si zapamatuju, která ta postava kdy, v jaký části hry střílí ty nebezpečné střely někdy a někdy pořád. Jinak nevím teda. A nebo mi tady něco uniká, nebo je to podle nějakého zvuku, který mám potichu, takže nevím. Každopádně to by asi nebyla ta největší, nebyl ten největší problém. Ten největší problém, co jsem tam viděl, bylo to krytí za ty překážky. Protože já jsem vždycky skrytý někde, musím držet tlačítko, abych vykouknul a pak je postřílel. Jenže tady je to udělané vždycky tak, že nejenom třeba, že vykouknu nahoru, ale tady všelijak se jako otočím a vohnu. Takže mě úplně ztratím přehled po tom, kam mám namířeno. A pak teprve, když jsem tam natočený, tak musím zaměřovat. A pak, když to pustím, tak se zase vrátím úplně zpátky. Takže jsem to dělal tak, že přibližně jsem vykouknul, přibližně jsem zamířil, kam jsem chtěl a rychle jsem šel zpátky. Pamatoval jsem si, kde jsem měl ten zaměřovat, jestli jsem potřeboval třeba ještě kousek se posunout do strany, tak v tom krytu jsem se posunul ještě kousek do strany. Pak jsem znova vykouknul, zjistil jsem, jestli jsem tam, kde jsem chtěl být a vystřelil jsem. Když ne, tak jsem to zase trošku korigoval, rychle se vrátil, skorigoval ještě naslepo, no a takhle furt dokola. Takže to vůbec nebylo o tom, že vykouknu a někde na něco střílím, ale vykouknu, posunu někam, zalezu, posunu ještě naslepo, vylezu a takhle. Takže úplně obrácený. Protože když vykouknu a normálně chci postřílet, tak oni mě zabíjejí. No. Ale líbilo se mi na tom to, že kromě té životnosti, kterou jsem tam mohl sbírat, což je jasný, nebo na tom není nic extra, ale že jsem tam mohl sbírat i ty připojení. To bylo fajn. Díky tomu jsem to i dohrál. I když možná bych to dohrál, i kdyby nešli sbírat, ale je to takový bonus dobrý. No. Jsem jich zase tolik nevyplýtval. No, 58 tisíc a na prvním místě je 100. Ještě se můžeme podívat tady na ty subgamy. Tady tu poslední už jsme neviděli. Nebo viděli. Jak se to jmenovalo? Já jsem si to ani nepřečet. Myslím, že jsme ji neviděli, že nebyla odemknutá. Jo, to je zase ten duel. Aha. Tak nakonec to bylo docela zábavný, tenhle ten duel. Vedle. To ještě vyzkouším. Protože on se náhodně někde na obrazovce objeví můj zaměřovač. A já musím stihnout tam zajet a vystřelit. A já jsem zvědavý, podle čeho mě to oboduje teda, až se mi to povede. Ráda. Co teď? Za to ani nic nedostanu. Tak to je jenom, že si to tak jako můžu zahrát. No. A to je teda všechno, co tato hra nabízí. Reverse duck. Off. Jo. No, tak to bude asi to, že já se skrývám, když držím. Zatímco teďka jsem skrytej a držením se odkrývám. No, grafika se mi celkem líbí. Zdá se mi sice jako nějaká hrubší, kromě toho
úvodního intra, teda to se mi nelíbilo. Černobílý, cukatý, takový, chápu, že to mělo být jako dobový, ale to mě neštimovalo. A grafika celkem v pohodě, docela to má i atmosféru v tom městě, jak se chodilo a tak. To tak vypadalo jako dobře. Ty postavy byly teda trošku divný, protože vypadaly jako, že jsou natažený na výšku, ale vlastně i na šířku. Když třeba roztáhli ruce nebo namířili puškou do strany, tak byla strašně dlouhá. Jsem si chvíli myslel, jestli to nemám nějak zdeformovaný. I teď tamhle to tlačítko X vypadá jako, že je takový jako šišatý, že jo, na výšku. No, ale to se nedozvím. Každopádně v tom videu to šišatý nebylo. Já ještě zkusím tady dát nějakou... Tady byly ty... No tady to není v té hře natažený, se mi zdá. Tohle jaký vypadá normálně, nenataženě. No ale to tlačítko je natažený, tak já nevím. Ty zaměrovače, tady to neuvidíme. No tak nevím, no. No každopádně ty postavy mi připadaly nějak všelijak divný, jo. Nebo to je tak stylizovaný úmyslně. A ještě jedna věc mi vadila na té hře, a to je ten čas, který byl strašně neúprosný. Takže i když jsem někde měl chvilku času něco si tam vymýšlet a zkusit rozstřelit třeba bednu nebo něco jiného, jestli to vůbec jde, jestli to něco udělá a tak, tak jsem na to absolutně neměl čas, protože ten čas utíkal strašně rychle oproti té předchozí hře, zase to s tím srovnávám, tak tam, když člověk hrál normálně, tak si vůbec času nemusel všímat. No tady teda jsem na něj několikrát umřel. A ještě úplně to nejhorší je, že během těch přesunů z toho jednoho krytu do dalšího, když to automaticky hraje a někam to jde, tak ten čas ubíhá pořád stejně, ale já se tam snažím jako blázen udělat všechno rychle strašně. A on si tam potom jde, rozhlíží se kolem dokola, pomalinku jde dál a během toho uplyne hromada času. Což je škoda, je to takový nepříjemný a myslím si, že to ani k ničemu jako nepomáhá, že tam ten čas je. K čemu by mě to mělo dovíst? Jako abych rychle hrál, rychle postřílel. Jako asi jo, dobrý, no, takže mě jako víc mě budou ohrožovat, no, ale i kdyby ten čas tam vůbec nebyl, tak podle mě to ničemu vadit nebude. A bylo by to akorát takový příjemnější. Takže to je moje hodnocení. Já bych tomu dal asi průměr určitě. Nějaký momenty to tam mělo pěkný. Třeba ten konec, kdy musím tasit a vystřelit. Tak je sice blbý, že je to na to připojení. Tady je evidentně jasně vidět, že ta hra počítá s tím, že se budete připojovat. Takže když to někdo chce dohrát na jedno připojení a pak to zkazí tady na konci, kde zkrátka netrefí toho bose na tu jednu ránu, tak to může hrát znovu. Tak na jedno připojení nebo na jeden kredit, na jeden pokus se to asi hrát nedá. I když věřím tomu, že dá se to jako takhle dohrát. Že nikdy neumře člověk a na konci ho trefí první kulkou a je to všechno v pohodě, ale moc hratelný mi to nepřijde takhle tímhle stylem. S tím napojováním je to takový normální. Takže já to vypínám. Hru jsem sice dohrál, ale nebudu si ji označovat jako, že dohráno na jeden zátah, protože používal jsem to připojení, i když ta hra je na to dělaná, ale já si označuju hry jenom jako dohraný na jeden zátah, když opravdu se nikde ani nepřipojím. A půjdu vylosovat hru na další hraní. Máme tady zpátky podporovatele Roberta Vankese, který tentokrát zvýhodňuje SNES. Díky za podporu. Zase 30 dní bude zvýhodněný SNES. A já to teda odečtu za dnešek. Co to? A tady přičítám, tak měl 20, že jo? Podíváme se, co to lze. A radši se podívám ještě sem. Dobře, takže 40.
19, 29. Tak. A vylosujeme platformu. Jsem zvědavej, co to bude. Mega Drive. Takže v Mega Driveu máme 400 her. Počkat. Na PlayStationu musím ještě odečíst tohle Gunfightera. Kde máme G? Gunfighter. A teď si vemu Mega Drive. Šoupnu to sem. Tak a budu hrát teda hru, která se jmenuje... Test Drive 2 Duel. Až na to Duel mě to zajímá, protože Test Drive jsem hrál i na Commodore 64, je to možný? Si myslím, že jo. Simulator aut. No, myslím, že to bylo. Na Commodore 64. To vypadalo jako extra pokročilá hra. Snad to ani nešlo opakovat, že se jelo jenom jednou a pak se to muselo nahrávat znova. Na Amize určitě taky. Tam už jsem to ale moc nehrál. Jsem to nehrál nikdy, asi moc. No a tady mě zajímá, jak to bude vypadat. No, ale ještě tam dáme prvního a druhého náhradníka. Takže první náhradník. Sunset Riders. To jsem nedávno hrál. Mám z toho video, ale teďka nevím. To bylo asi na Mega Drive. Tak to bych stejně nehrál. No, každopádně to ještě teda musím vyřešit, se podívat potom. To se můžu podívat teď. Já si to tady skreju. No, počkat, ještě vylosujeme toho druhého náhradníka teda. Ať to máme z krku. Šestnáctun. To je zajímavý název, to mě zajímalo, co to je. Takže já se podívám tady na seznam videí, tady si dám vyhledat Sun Set Riders na SNES. Aha, takže já jsem to hrál na SNES, ne na Mega Drive. Jo, ale na ten Mega Drive je to myslím horší verze. No každopádně je to stejně náhradník, takže na toho nejspíš nedojde. Tady na tom odkazu se můžete podívat na seznam všech mých videí, který jsem nahrál. Je jako klikací odkaz i v popisu videa. Můžete si tam pořídit nějakou odměnu, podpořit mě a zároveň podpořit nějakou platformu, ze které se potom bude rychlejš nebo častějš losovat. A případně objednat hru na přání, pokud se nezadusím. A každý podporovatel dostane ještě tady odznak s nějakou věcí, s nějakou schopností. Což mi připomíná, že Robert Vankes, díky tomu, že odpad první podporovatel, uvolnil tady ty hodiny, tak díky tomu teďka získal schopnost cestování časem. No, přičemž minule měl něco jiného. No a příště já budu na Mega Drive hrát Test Drive 2. To jsem zvědavý, jak to bude vymakaný, jak to bude fungovat. Protože už z toho názvu mi to připadá jako dobrá hra. Já jsem to potom hrál na PCčku nějakou verzi, kterou vydali nevím, někdy před 10 lety asi. Takže celkem novou. To byl open world, vypadalo to hrozně teda, příšerně. Ale chvíli jsem to taky hrál. Ale to už vůbec nemá nic společného tady s těma starýma hrama.
Takže na tohle jsem dost zvědavý a těším se.